Takže čau lidi, zdraví vás, byl jsem Bat a Killer Day Pod Story. Zdar, A založili jsme nový kanál, kde budeme tady s kámošem, ještě který tady není. jmenuje se Master 157. Jo, a kanál se jmenuje Free Game Players. Zdá se mi to dobrý a určitě se pojďte podívat, bude tady mnoho zábavy, snad. A určitě... Nějaký challenge možná. Asi ne. Ale obrázek, který vidíte, je jenom Amatérské, kreslil to asi tak 2 minuty, 3, no. 5. A jako pak chápu, prosím vás, nekomentujte obrázek, komentujte spíš, jestli chcete, aby tenhle channel byl. A my tak bude. Číst komentáře budeme, ale při informačce s nima nebudeme zaobírat, tak by mohl taky chvilku mluvit, ale tady tady. A co? A nevím. No takže natáčet bude často jako spolu, jako jenom spolu, anebo sami. To ale hodně málo. No hlavně jenom jako spolu takhle. A vlastně Kanál je pro zábavu, jenom bych chtěl upozornit. no jako budu tam videa různě jenom ne nějaký pomlouvání, to necháme na naše channely. Aha. A nevím. Jenom chtěl bych vás upozornit, že někdy tady budou hosté a možná, když bude třeba někdo neaktivní hodně, třeba u toho Mastera 157, tak ten zas až tak extra aktivní nebývá. Tím ho nechci pomlouvat, ale prostě nebývá tam třeba tak často jako my. A někdy by tam mohli být hosti. Úplně nebude další hrát, protože bychom možná museli udělat úplně nový kanál. No právě. Ne, prostě budeme tam jenom i 3. Nejspíš. Určitě. Skoro 100%. A vlastně budou i live streamy. Určitě. No, snad jo. Já to jenom musím naučit od někoho na Skype. A možná. Nic není jistý. Jako určitě budou live streamy, 100%, aspoň ode mě, no. Ale jako nebudou často tak v noci, jenom třeba v sobotu, v pátek a tak budou v noci. Protože jinak třeba tak kolem 4. 5. hodiny. Jenom bych vás chtěl upozornit, že máme tady už často kladené otázky dopředu. Jestli se na tento kanál nechcete dívat, nedívejte. Nám je to úplně jedno. Jo, akorát nás nedizlajkujte, když se vám video nelíbí, tak aspoň nedávejte dislike. Nebo a víte normálně ho vypněte. Když se vám video nelíbí, dejte dislike a odejděte, vypadněte, nás nezajímáte. Jako ovšem jenom protože dají dislike. Ano, samozřejmě tak. Prostě tenhle channel bude jako z různých her. Natočím tady určitě i Far Cry 1 dohraju. Nemusíte se bát, Minecraft tady bude z 99%. Možná 98%, protože i GTAčka tam budu natáčet. Ale jako ne, jakože ne 99% obsahu, ale 99% jako, se bude točit. A teda Minecraft ale bude fakt natáčet asi nejvíc jako i tak. No právě jako. A teda my se na vás těšíme, jestli budeme mít nějaký fanoušky, tak doufám. A Zarec. Jenom bych vás chtěl upozornit, že teďka je Killer Day u mě, takže změnu z mikrofonu si všimejte, protože já mám jiný mikrofon než on. Čau. Jo, takže zdar.